OK, takže čau, zdraví vás Zloty a dneska to je video tady z Fortnite. A jsem tu s Markem. Já mám taky ten zápas. S Tomem. Hello. A s Lukášem. A dneska si dáme další skvědy, doufám, že se nám to povede. OK, takže jdem se budeme na koncert. A kde bude vůbec? Honzu, všechno máš označený. Tak tam letíme. Kde? Jo, ten růžový, jo. Honzu, pojď, doletíme tam naším čítem, tak jsem. Kam? Já mám už rovnou, já mám rovnou už ten glider. Hej, kam letíme, on je moc označený. No tam, k tomu eventu. Jo. To je růžová, jo. Teda eventu, sorry, koncert. Honzo. No? Letíš tím čítem? Jo. Já taky. Čau Lukáši, taky máš ten. Lukáši, na čem hraješ? Tak mačkej furt to. Víš, jak je na PlayStationu kříže? Tak to mačkej furt na Xboxu teďka, jak letí. Hej Tome. Tome, no. víš jak chceme do Ameriky? No. Víš, kolik je Čechů, který registrují své občanství do Česka a žijící v Americe? Typuj. Kolik? Nevím, já nevím. 1 milion. Fakt jo. Jo, 1 milion Čechů žije v Americe a registrují se k českému občanství. Dobře, nechtěj platit 50%. Ne, budeš platit, já jsem se na to ptal Péti, jak to je. A říkal, že to je v zemi, který žiješ. Který máš daný trvalý bydliště asi, takhle. No tak trvalý bydliště. Jo, to je tady to zlatý, vole. Kamo, za hodinu 34 minut. Za hodinu. Jo, to je Travis. Jo, hej, já myslím, že padáme jako na to pódium. Yes, aspoň jsem si splnil challenge. Já jdu k Lukášovi, protože on je zvláštní. Já nemám žádnou tránu. Lukášice, jo, jenom na tomhle, ty byl týpek. Challenge, ale bacha tamhle, ty vole, bacha! Ne, bacha, jde sem! Lukáši! Netanči, dělej! Tak ty seš, ale já nemám žádnou zbraň. Tome! Vy jste všichni cíplí? Já ne. Jasné, všechno bude. Chcete tam pomoct nebo ne? Bylo by to asi lepší, kdyby jo. Já nemám zbraň. Bože můj. Nevemte mi moji rybočku. Ty vole, Honzo, máš zlatý raketomet. Ty jsi debil. Honzo, ty rybočky. Co jsi podělal? Bacha, leva. Ser na ně. Já vezmu ten medkit, jo, pro někoho. A ty pro Honzu, má 10 hapit. Dobrý, vole, já jdu tam. Ale Honzo, ne. Jo. Ty vole, pasa Maria. Lol. Honza, jak ten Alkan, víte co, jak je na TikToku, tak je ten klip, jak tam zabijí ty šárky. Hele, to si vezmu Millera, ty vole. Pokud taky Honza dostane úplný snipe. Hej, Tome, tam z té strany. Nějak to tam trošku ukryj. Jak to tam trošku. Hej, Tomáš, máš rakety. Jo. Bacha je tam. A ubrat to. Aha, tak ne. To je Dur Burger. On to bacha, vole. Ještě jeli má. Máš s mojí hrou problém. Pokud vím, tak jsem tě zachránil teďka, ty vole. Jsme. Hej, jdem do svíty, jo? Já nemám pořádný zbraň, vole.
Tak si tam vem, ne, ty vole. Tady máš zbraní jak to? Já mám zbraní, ale nemám nářadí. Tak na. To je všechno, co mám. Honzo, Honzo, vlez do toho zlatýho, to ti splní challenge. Dostaneš za toho ring screenu. Ne, musíš do toho, musíš skočit. Hej, pojď už do svíty sem. Hej, jde ti tam zprava cípek. Jo, vidím. To je, on to chce taky splnit, ten parchant. Kamu ty zuby? Kamu, kam vypadne, kde vypadne? Typek. Už je na tamé. Lol. On zeskoč na to, skoč na to. Okej. Skoč na to. Lol, typek dostal, docela. Lol. Ne! Teplou si, vole. Ty jsi kokoti, ty vole. Hele, a kdo, koho to spamne první, tak je hotový miníčko. Jedno. To mě přer, ty vole, jak nikdy to nejsem já. Tady máte tu. Já bych ocenil, vole, jakou zbraní vás. No jasně, sežer to, že jo, vole, hele, takhle se vybíraj. Ty vole! Jsi dobrý magor, vej, ty vole. Pacienti, ty. Ještě ta tiska je tady. Nice, tak, ještě tady. Trošku bomby. Co říkáš? Chcete někdo zelenou asaltu? Já mám zelenou asaltu. Já to má jejich. Tak pojď, jak mám dvě osoby. Mluv na hlas, vole. Už je neprobudíš. Tam máte papírový zdi jako u Tomáše, ty vole. No, to je, že to je na hovnou pár, vole. Kamo jo, no ty vole. Hele, lodě jo, lodě. A tady by tejpek u mě někde. Dobrý, tejpek dostal. Kam, po mě tady jdou dva. Jasné, pohoda. Kurva. Jednou jsem noknul. No mě jsem dali. Hej, pojď tam za tím tejpkem, za Tomem. Tam bude tejpek. Tam jich se ho určitě, vole. Fakt. Lol. Kam máš ten kontrol? Já jdu pomoct. Oh, pampa, beru. On za to chci půjde ten kontrol. Oh, ty vole. Tejpek, ty vole. Tome, ty vole! Dobrý. Vem tam tu rebootku, ty vole, a vem. Pam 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 pam. A udělejte mu to. Já mám mýtický raket, já mám mýtický skár. Jo, grappler si vem klidně. To mi je jedno. Ne, já jsem, ne, já mám mýtický skár, pohoda. A nechte mi tam nějaký zbraně, jo, vole, já bych moc, ty vole. Vemte si, vem si tady, máš tady docela výběr. Já chci zpátky, vole. Co? Svojí modrou. Hej, vemte si někdo ten grappler, nenecháme ho tady. Já se vezmu, vole. Tak ne. Hej, nebouchej, ty vole, s tím. Já potřebuji náboje, hej, do všeho, já do všeho. Já tak na. Já mám náboje, můžem dát. Pome into the zona. Já mám launchpad. Kámo, my si vždycky, mám 8 killů, ty vole, dáme win, pojď, teď se cítím. Teď se cítíš jak já. Přesně. Jo, on mi to řekl, já jsem si dneska taky hrál. Já mám zelenou asaltku, vole. Hej, dáme jsou tejpci. Hej, tejpek. A tak po něm bysme mohli, viď, vlastně. Ne, ser na něj, počkáme na něj v zóně, Marku. Marku, Marku v zóně, Marku v zóně. Počkáme na něj v zóně. Sto nic už, jako shieldy. Marku, pojď sem už. No pak, wow. Marku.
Pohoda, pohoda. Super. Počkáme se na ně v zóně, tam jsou ještě některý. A rovnou vyskočím na tuhle hlavu, ty vole. Tady by se skotá. To zní velice jakože divně. Když řekneš, no vyskočím tady na hlavu. Oni to byli poslední dva, takže v pohodě. Jo? Super. Tak přece je tam nenecháme. Skákej mu na tu hlavičku plešatou. To je knapová hlava. Lol. Hej, představ si, kdyby udělali koncert s panem Knapem, ano má kříž z plastiku by to bylo. Ne, asi to byl kříž z plastiku. By the way, Knap je náš byl bývalý učitel, který ho vyhodili. Kde je ta zlatá hečka? Jeden má bílý. Dobrý, pohoda. Pojď, kde se... Ty typci. Je, z druhý noh. Jož já obětu grappler. No tak on se vezme, Tomáš. Je tam nějaký dobrý věc. Já bych ocenil nějaký lepší věci právě. No tak... Hoši, máte tady někdo skára fialovýho? Tak to má, vem si ho. Já mám svýho tlumenýho. A je tady i bloberka, když tak jestli někdo chce. A máme kidy tři. Kdybyste chtěli někdo fialová pampa, Marku, ty bys si mohl vzít. To máš aim. Ne, já nehraju pampu. Já si jom. A Azalt Rifelka. Tome, vezmeš si ten? Aha. Scar. Hej, on se vzal Lukáš hej, už. Tady máš tu modrou M-ku. Hej, Lukáš, dá mi někdo plís náboje do taktikálky. Lukáši. Já ne, jdi nám. Já mám 25. 27 teďko, no ale to je jedno. Děkuji. Ne, v pohodě, vole. Už to, už jsem mu dával. Já si vezmu miničko, klidně. No tady máš. Jdem do baráčku. Kamo, cítíte to v kostech? Vin, já jo. Mě začínají bolet záda. Já mu tohle bude vin. Cítím já v kostech? Prvně. Alkohol. Když bude pršet, to cítím v kolenech. Jo. Hoši, tohle musí být, hele, 6 kilů mám. Já mám 8. No. A tom tam taky zavalil, ale teďkon. Tyhle si dvě zlatý hetky, jo. Vemte si někdo, modrá submachinu. Někdo, někomu by se hodila, určitě. Já mám modrou. O, někdo po mě jde, vůbec ne odkaď, ale. Já jdu pro drop. Ne, tak hej, to je... Hej, to jsou ty jdou tamhle jsou tý psi. Jo, vidím, tady u mě tapek, jako. Tak já jdu k tobě. Dobrý tapek vyndanej. Shakedowna. Okej, okej. Lukáši, dávaj bacha, podle mě tam půjdou ty týpci. Pohoda. Míničko má, hej, modrá taktika, jako kdo by chtěl. Medkit. Tu mám už, ale, hej, v soty jsou víc, tak pojme na ně. Tak si pro ní vem. Honzo, kde je ta taktika? Tady u mě. Já tě nevidím. Na druhou jo, stranu, jakoby. Tady, já jsem vzadu úplně, ještě. Ty vole, vy po těch písa střílíte, ty vole, když zbývá ještě docela dost hráčů, ty vole. Tak jdem do nich, no. Zbývá 11 lidí. Dobrá raketa, to byla dobrá raketa. Jiřena, hej, další raket launcher. Ne. Scar beru. A nevím, heavinu neberu, vole. Hej, další skár, kdybyste... Tlumenej. Já vezmu tlumený, vole. Beru medkidy, jo. Já beru medkidy. Já mám taky medkidy. Posledních pár... Poslední tři skvěry jsou. Tady. Počkej, já jim tam pošlu tohle, vole. Yes. No, dobrý, tady pak dostal za 100, jo. Jeden. U mě. Ne ty vel, dostávám. Fuj. U mě je úplně moc. No,
Jo, dík moc. Yep. Kam poslední dva tejpci, pojďte, pojďte. A druhý je u mě tady někde. Pěkně! Pěkně. Zatančím si. Kámo, pěkně. Já taky mám tak nějak hodně killů. Počkej, koukem se. Říkal, že jsem to cítil. 10 killů. OK, ale pro tohle video to bude všechno. Já děkuju, že jste se sem na to podívali. Doufám, že se vám ten win líbil, že jsme to docela zandali, ten začátek. Takže budu moc rád za like, odběr a sdílej, nezapomeň. Tak, čau.